na Facebooku. Napsala vám jedna paní, že by se ráda tedy vydala na kole na Šumavu, ale že mají s manželem strach o bezpečnost, protože v tom seriálu, o kterém jsme si povídali a který vidělo tolik diváků, jsou samé mordy. A prý to dělají lidé tady z vašeho okolí? Ano, ano, přímo lidé z Modravy, to znamená, co Modravák, to mordýř. Jo, ale tak, jste jí krásně odpověděl, tak, můžete to aspoň parafrázovat. No tak já jsem trošku, jsem si nejdřív myslel, že ta paní píše z žertu. Já teprve, až jsem ten dopis odkliknul, tak jsem si ho přečetl ještě jednou a s hrůzou jsem naznal, že ta paní to myslela zcela vážně. Takže proto ta odpověď je taková, která pobavila víc lidí, než vlastně ta otázka, která byla opravdu jako taková přihlouplá. Podle dochovaných pramenů, cituji, ano, se poslední mord v obci stal v roce 1933 na Filipově huti a vražetkyní byla Emílie Gruberová.